Nie, ne. Ale o tobie. Jakomu ci tě Fox tady je? Večer. Foxy, chceš vidět dobrou srandu? Víš, kolik se zabili monstera, kolik jich bylo věcí? Chceš to vědět? Podívej se do tohohle batěhu, tolik tam bylo věcí. Podívej se dovnitř. Dobrý, ne? Moj. Fakt se slyšet čím dál míň a míň. A šum čím dál víc. Dobře, jsem vyřoval mikrofon, no. Chceš to teda? co? Ty prachy. Tak samozřejmě. Lidi bude potřebovat taky, ale i musí hrát, musí cvičit tu postavu, aby je mohlo být užit použitelná. Mně se nechce. No to je mi jasný, ale jak s tebou pak máme hrát, my pak s tebou nemůžeme hrát, chápeš? To je problém. Mně to nevadí. Ježiš, ale mě jo. Tak, mám tady kouzla si nechám. Poison Field je dobrý kouzlo. Pokud netrefíš někoho vlastního, Arcure je skvělý kouzlo, Polymorph. Polymorph není dost tak dobrý, aspoň co jsem zkoušel. Když jsem hrál za mága. Já jich mám 24 kořenů Mandragory. Nebral jsem ještě něco, mám spoustu věcí, tak jo, já musím za kovářem, ale musím dát bacha, abych nebral něco, co nemám. Jo, kde se prodávají ty nekromancerský koudla, ty věci? To bylo někde jinde, ne? Nevíte někdo, kde se prodávaly ty nekromancerský kraviny? Jo. Ingredience? Já mám dobrý prstínek, ani nevím, kde jsem ho vzal. Já vím, kde. Diamant za stovku mám. Pojď k portálu. Počkej chvíli, já jsem... Mála skumbra, jo? Jo, už. Já mám... Já mám asi 6 prstenů u sebe, kouzelných. Nevím, kde jsem je nabral. Mála skumbra, jo? Ty jsi mi dával nějaký prsteny? Malá umrá. Ježišmarja. Kdo tam okročoval ty koně, že to byl Fox? Jo. Ja. Ili, v Makoto Zento máš v centru města, je tam 5 koní, pozůstatek po Foxovi, který jdou okročovat, tak se na nich můžeš nacvičit. Jo. Je to ve městě, je to bezpečí, takže malá umrá. Jej, město nekromancerů, černý portál. U mě použitej černý portál, já jsem myslel, že černý portál, proč se ani použitej. Ta voda je tady ústá, to ukážu na video. Ty jsi rasist. Černý portál, hoho. To spíš chromatista. Chromatista. Ale má pravdu, Willy, má pravdu. Ty Armoria Souls. A je jich tu plná prdel, protože tady tu jsme ještě neopravili s fuzím. Já si tady něco poprodávám, Scimitar. Takže Butcher Knife, ten si nechám, to je fakt dobře okouzlený. Válečný palcát. Scimitar. Další hůl. Já půjdu spát. Večkej, Fimir, pojď. Mám tady plátovou zbroj ženskou, jenom pro žensky. To je docela Lover mana cost, 2% hit point regenerace a navýšený rezisty. A obyčejná ring mail, to prodám. Sekáček. Nechceš ty masa, že ne? No, počkej, já bych si nějaký vzal. Nějaký si vezmi a nějaký mi ještě nech. Váleční kladiva, okouzlení a obyčejní toho kouzlení. V toho bordelu na námku si nevšímejte. Budu, já změním tu banku a pak si to všechno že dá do banky a je to vyřešený. Já to tam nechci. Kde? Bance. Co tam nechceš?
tady ten bordel, co jsem tady vyházel. Jo, takhle. To je poškozené. Uděláme truhlu s názvem Odpaďák. A kdo tam se budou vyhazovat věci, které už nechceme poškozený a tak, a nějaký nový hráč by to třeba mohl chtít si použít, nebo tak. Ale obřadní místo. To tady člověk nenajde. Tak já se odlognu. No ale co my? Počkám, jak se to uloží a vypnu. Já tady mezi tím hledám toho tvýho nekromancera. Ty tam máš plnou pída. Jo, tady jsou, že vidím. A je jich tu opravdu plná prdel. Černoprdel kněžník. No. Černoprdel kněžník. To bylo. Prdel kněžník, černoprdel. Černoprdel kněžník. Kněžice. Prdelo černo kněžník. Ten hajzl je prodává, ale nenakupuje. Počkej. Černo kněžník. O co se snažíš? Najít ten správný ten výraz. Prdelo kněžník. To je počkej, to je. Černo prdelníko kněžník. A kde je ta rasista? Černo prdelník. Jo, černoprdelník. Ach jo. Teď se bude smát ještě několik hodin a pak se zadusí. Černoprdelník. Černoprdelník. Jinak omlouvám se, že je tady víc NPCček, tady jsme to ještě zim neopravovali, ty NPCčka, nedávali tam ty co. A s tímhle já musím žít takovýma lidma, jo. Tohle to já musím přežívat každodenně. Černoprdelník. Ach jo. Dobrý tím. Ale. Brzo se nám z toho pochčije tady. Nebo posane si svý černý prdele. Prdelo černý. Ale prodávají tady černý chleba, tady jsou sami černý NPCčka. Černý chleba. Černochlebník. Černá ultima. Ježišmarja. Sušina plevelní vzduchovalič. Už vidím, jak se bude jmenovat tento díl. Černoprdelník. Že Ultima, já nevím, jak se to jmenuje, Zerixe a blablabla, díl 50. Černokněžník. Že? What? Že se to bude jmenovat Ultima blablabla, díl třeba 39. Černoprdelník, B. Fox, Illy. Ne? Já myslím, že to tak bude, ano. Černoprdelník. Víš to, pojmenuj si to svého Ostarda, černoprdelník. Já žádný Ostarda nemám, já Stínový nemůžeš pojmenovat. Ne. Tak já si ho pojmenuji asi, jo. My se bude jmenovat Glorious Lord Černoprdelník. Ach, ta puberta. Jsi se to včera nenapiju. Lichové zkáslí. A nebo, jak by to vypadalo? Inog tečka John Templier černoprdelník. Ej, budeš jížený? Ne. Proč ne? A Templier bude docent. Ne, já budu bakalář. Jenom? Zatím to tak vypadá. Proč taky máš halopartnu jako mám já? Foxy? No.
Proč máš stejnou zbraň, jako mám já, do písmene? To už máme od té doby, co jsem ji vyráběl. To ani nevím. Jsem se nedíval. Já jsem se teď polil čajem. Hej, my už asi 3 měsíce jsme bojovali stejnou halapartnou pokaždé, když jsme spolu hráli, a ty jsi nikdy nevšiml. Ne, nevšiml jsem si, já jsem se na to nedíval, ale mě to štve, protože já jsem rád, že každý je originální, každý používá jiný typ zbraně a tak, jestli si všiml. Jenom ty Templary musíš mít stejnou zbraň, jako má Fox. Ale já jsem ji chtěl mít od začátku a já jsem měl dávno před ním, že jo. Chtěl taký kopírák. No si no. Baťoch. Nekonečná, nosnost. Ten herní, ten hráčský nos. Protože to mě štve, že já mám nosnost nějakých 866, ale reálně unesu jen nějakých 500, protože nemůžete mít v tomto kontejneru víc věcí. A ten kontejner je prostě celý jako inventář brany. Beru si stejky, ať se nastaví. To bylo co? To byl černý prdelník. No vede. To jsi neměl říkat Tempe. Ne, počkej, to prdelník. Chudák Fox. Tak Ili, kde si čekám na tebe? Já jsem u elfu. Furt? No furt jsem si tam sednul a pak jsem si začal číst články na internetu. Ježiši Maria, zkus hrát. Ne. Hej, zkusíme dát do Google černo prdelní. Černo prdelník. Tě hrajou, mi se tady líbí. Černo prdelník, to je vikyslovník. Počkej, co to znamená? Černoprdelník. Výslovno sdělení. Je to podstatné jméno, skloňování, význam. Synonyma, podíváme se na synonyma. Podívej se na význam. Černoprdeláč. Kněžour. Fláďák. Černoprdeláč. Laterník. Význam. Ve výpjaté diskuzi označil starosta kněze za černoprdelníka. Člen lidové strany křesťanské demokrat, člen KDU ČSL, označil kněze za černoprdelníka. A význam? Za černoprdelníka se předseda neomluvil. Ale poznámky. Za černoprdelníka se neomluvil, neberu to jako urážku, řekl Schwarzenberg. Michálek Vít, fenomén politického kotalismu Česká strana lidová. Schwarzenberg. Jo, počkej, jestli o tom přečtu něco víc. Ano, přečti si o tom něco víc a pak na to napiš odbornou práci. Lidovci požadují od předsedy TOP 09 Karla Schwarzenberga omluvu za označení prostě černoprdelníci. No já už to zase čte jako Schwarzenberg. Schwarzenberga. Tak totiž podle nich titulovali komunistí bachary lidí vězné za režimu pro jejich křesťanské přesvědčení. Kdy se toho někoho dotklo, je mi to velice líto. Nikdy jsem to ale nepovažoval za urážlivé slova, řekl Schwarzenberg. Černoprdelníci za první republiky. My se teď od sebe rozlezeme jako šváby a pak nám se vleze ten černoprdelní šrávek a už ho nikdo se nedostane. Čtěte, povětrné holky, i černoprdelníci odmítl pozvání od šéfa TOP 09. Počkat. Ale neumírej. Proč ne? Počkej, anketa. Měl by se
Šmárek. On mluví. Omluví. Jo, omluví. Lidovců za označení černoprdelníc. Ano, 3292 hlasů. Ne. 14468, ne. Kdo navrhuje 13. důchody, měl by přijít o své právnost. A tady, Schwarzenberger, ne. Trautenberg. Trautenberg, to byl ten z toho, víš co? Ano, ten byl ten z toho. Teď ten vypadáš jako Krakonoš. No když mám vousy zrovna, tak jo. Temp. John Templer, černoprdelní Krakonoš. To už není chytný. Ale je to dlouhé. Ou, zase se bouchl. No hurá, konečně. Já už jsem tady u sebe ve videu symbolizoval, vzal jsem si do ruky kladivo, protože jsem našel kouzelný kladivo v dungeonu. Tak jsem mi to ukazoval na Skypeu, jak ho mlátím do hlavy tady Foxe a... Vypadá to, že si, že se to povedlo, protože se ti fakt do té hlavy fláknul. Vůdu, panej. Se pochle hrnkem. Do hlavy. No ještě, že to nebylo tím kladivem, hloupější už být nemůžeš, takže bys nás sednou všechny ovládl. Ani dám takovou aplikaci, která umožňuje bouchat do obrazovky. Virtuálně, ničím, nebudu ní řezat, nebo pálit. Ale to já dokážu i bez nějaký aplikace. No, bez trvalého poškození. Už já přijde k chutí novopečenému předsedovi TOP 09 Karlu Schwarzenbergovi. Schwarzenberg. Je stolu předsedy s ním možný stranu s výjimkou komunistů. Ale kromě Mirka Topolánka všichni odmítli. Roli mohl sehrát Schwarzenberg. Prosto řekl, on sám jí připustil. Počkej. Počkej, je tady ještě něco o černoprdelníkách? Hejte P. Ne. Založíme v tom, jak to, že víš, můžu odpověď. Založíme v té ultimě to cech neboli klan černoprdelníci. Já jsem věděl, že to řekne, ne. Klan. Prostě, to jsou ten cechoklán, ale... Ne. A černoprdelníci budeme mít zkrátku ČPR. Jo, černoprdelní. Mně stačí, že jsem tady velmi jistý průměr. Foxy? No? Víš, jaký je význam slova paších? Pašík? Paších. Nevím, pach, to je jako když něco smrdí, ne? No. Ty vole, kdyby to trefil, já bych se asi posral. Co to je za slovo? To je slovo. Je podstatné jméno. Pačích? Pačích? Co bych to říkal? Budu potřebovat spoustu obyčejných ingotů, abych se naučil zámečnictví. Máš něco? Ne. Ptám se Foxe. Jo. Ty nemáš nikdy nic. A kolik je to hodně? To tak já nevím, 6 milionů. Ano, tak což tam to. Stačí normální, ale jakýkoliv normální, ale kolik chceš. Já bych potřeboval nahrát zámečnictví na 30, abych mohl vyrábět truhly a bedny, který mají... Ach jo. Jo, tak si to... Který mají zámek, protože aby tam měli zámek a na těch... Tak si to zaplať, tak si zaplať tu lekci. To nechci udělat zámečnictví, lekci. Nechci. Protože to mě nenavýší atributy. Víš, tak počkej, ty černo prdelní. Jako to, že mám 236 sílu, 174 obratnost a 144 inteligenci, má určitý důvod. Počkej. Zapínám. Hele, já mám pochočený nějaký zvíře. Jsem tady. Banek. Jak se sem dostal? Šestý. A už jsme to převedlo.
Hej, víš, co je zajímavé? Ne. Mě z banky... jo, já mám 6 ingotů. Sorry, 16, chceš? Jo, přidej to sem. A to je něco jiného. Není, to je to samé. Akorát on je tmavý a ten je světlý. Ne. Víc nemám. Děkuji ti. Já jdu ještě zkusit... Jak jsi říkal to slovo? Paších, to prakticky úhol. Paších? Jak to bylo? Ano. Paších. Paša. To je nějaké, vole, od paša, ne? Paších. Pašalík, víš, co to je pašalík? Nevím. Kapunda paša. Si budu vyčistit zuby. Já tady mezi tím řežu dřevo. Já tady mezi tím převádím písničky z Plutiny. Tak mám tady nějaký nástroj. Jo, černoprdelníci, černoprdelníci. Čkat? Čkat? Černoprdel. Přejmenovala se ta skupina mě nebo aj vám? Která? Jestli myslíš herní, tak ta herní ne, protože jsme se z ní odpojili, protože se z tě odhlásil. Ale já myslím tady, na Skype. Jestli to vidím jenom já nebo aj vy? To jsou LPčkáři, tady nevidím, jestli to je. No, to je škoda. Tady tahle skupina se u mě jmenuje Temp a spol. Mě černoprdelníci. No, krása. Dobrý. Jde nahoře, nebo je to tady? Večer. Černo. Černo. Ne, už to ne. Ne. Ničí nám to mozkové buňky. Jak je tahle skupina? Černoprdelačko. Tempe, zamez mu v psaní. Já vlastně bez toho mňutnu. Hej, Tempe. Víš zkázat něco nový se hře? Cože? Víš teďka živě něco zkázat nový se hře? Když tě to baví, třeba. To je zajímavý. Vzkaz. Mám tady jeden shodující se obsah třetí stran. Vzkaží. U soundtracku ze Simon the Sorcerer. Počkej, skaží, že skaží. Že jí pozdravím, černoprdelaček. Taky to napíš sám, jenom main chat. To je co? Main chat, to je ten náš hlavní chat. No já vím, já jsem napsal dobrý den, černoprdelačko. Čím se dělá v zámečnictví v Ultimě? Jaký nástroj? Jaký jsou to nástroje? Počkat, ale... Však teďka jsme v mindsetu, že jo, tady v tomhle. Jo. Ale však ona si to nepřečte, ona má nerušit, nebo jak, že? Já si to máš si něco přečíst na mindsetu. Jo. No nazdar, teď tady zase bude psát. Jo. Vidí to. Chcípni. Říká. Já. Ale píše půjde. Počkej, co znamená černoprdelníci? Černoprdelníci. Má nejoblíbenější slovo 2014, černoprdelníci. Všimli jsme si. Budu vypínat server, jo?
To byl černoprdelník, to byl nějaký křesťan, nějaký. Ještě to nevypíne, já potřebuji někam dojít, já jsem si tam nechal dřevo, aspoň abych na něm stál, abych věděl, že jsem tě, že tam vůbec je. Teď jak to zapomenu, mě je to jasný. Ještě do prdele, kde jsem to dřevo nechal. Ej, co by se mi stalo, kdybych nějakého kněze nazval černoprdelníka? Se by tě proklal. A by mě proklal kletbou černoprdelníka, měl bych černou prdel. Asi je. Takže se předtím, co jste, že jste celý bílý a máte černou prdel. To by se vám líbilo, ne? Na kletby pozor. 60. Proč? No, ta moje skladivem fungovala. No, a kletba, když ji provedete špatně, tak se vám může docela vrátit. Jste takový kraviny, já to budu dělat na učitele a oni si vždycky něco udělají a nedojdou do školy. Já budu dělat voodoo. Vy myslíte, že voodoo existuje jakože ve skutečnosti? No, určitě ve skutečnosti existuje. Ale ne, jestli to funguje jako. Zrovna včera jsem viděl anděla. Funguje to? Hej, černoprdelníku. Funguje to? Já se k tomu odmítám vyjadřovat. Tinkering 3. 3,4. 3,6. Ah, došlo mi dřevo. Vyrobil jsem něco? Hehehe, že se normálně jde na to. Čemu to asi radí? Tak se připojí do hovoru černo prdelní. Já se spokojeně hraju. Tak fuck. Já si to spokojeně nahrávám. Kledba. A černoprdelník se přijde. Hele. Ej, to je fakt na foci černoprdelník. Hej, Fusbytek fakt vypadá na té foce v tom zeleném tričku. Ne, ty vole, to jsem si našel na internetu. Čau, Fuzi. Lol, ty vole. Černoprdelník. Ej, to by se fakt tak... Fuzi, pomož nám, zabij ho. Prosím. Pak ona se pak kroutí ta okvina tak letí. Jo, ty vole. Ty vole, radši pomlč, jo, protože ty tvoje fotky by někdy stály za to, ty vole. A Fuzi, už se o tebe začíná zajímat. No, já už radši půjdu zase, hele, za chvíli. Já jsem si nebude dlouho trvat. Já jsem si říct, že černoprdelníci mají rovné vlasy. Rovné? Ne. Ne, rovné mají jenom postavy z anime. Aha. Bože, koho se to vyhrabali, ty vole? Kurva drát tempe, to znašel ty ho nebo kdo, ty vole? Mám server na ultimu. To zajímavé. Já jsem byl věrný fanoušek.
Ano, věrný. Přijdu. Až moc. Kdo by tě dneska připomněl, to je jedno prdelníka. Jsi už toho, prosím tebe, ne. No to bylo to město Černokněžníku, nebo tak nějak. Jo, no. Jo. Ty jsi pak snažil dát dohromady nějakou složeninu. Jo, je to, kde je to město Černokněžníku? Já teď takové. Černobyl. A pak to vzniklo Černoprdelník.